vás na tiskové konferenci Muzea Mělník k výstavě Svatby u dvora a na venkově. Nyní předávám slovo panu magistru Josefovi Snopkovi. Tak já vám děkuji za slovo, já vás tady také vítám, milí návštěvníci. Připravili jsme tuhle výstavu, možná si říkáte, proč jsme ji připravili zrovna v takovéto podobě. Je to zkrátka proto, že se právě stěhujeme a bohužel tedy nemáme v tuto chvíli k dispozici žádné výstavní prostory, protože jsme ale chtěli tuto již déle plánovanou výstavu uskutečnit, si ji rozhodli připravit online a to v podobě, kterou vám za chvíli představíme. Já teď, to je asi ode mě všecko, doufám, že se vám výstava bude líbit. Tak já děkuji řediteli Muzea Mělník a předávám slovo paní kurátorce výstavy Anežce Snopkové. Takže já vás tady ještě jednou srdečně vítám a představím vám tak krátce, co v té výstavě vlastně najdete. Jak je možno vyčíst z názvu, tak se jedná o svatbu na venkově a pak o svatbu u dvora, takže tam o tom jsou vlastně jako takové dvě složky. Tam se o tom něco dočtete, to já nebudu přímo prozrazovat, ať potom máme větší překvapení z té výstavy. To je ode mě asi všechno. Já poprosím pana ředitele, aby nám teďka promítnul tu výstavu online. Svatba u dvora. Já to vlastně představím jenom takhle rychle, ty texty si asi nestačíte přečíst, ale asi uvidíte. Můžete to najít. Já vám samozřejmě představím i to, jak se k tomu odkazu na tyto stránky dostanete. Takže takhle ještě vám samozřejmě představím, jak to tady funguje. Tímto. Když přijdete vlastně tady do sekce výstavy a akce na našich webových stránkách, tak tady online výstava Svatby u dvora na venkově. Na výstavu budete přesměrováni po vyplnění tohoto dotazníku, takže vyplníte opravdu velice krátký dotazník. Chcete navštívit online výstavu Svatby u dvora a na venkově? Ano, takže dáte odeslat a hned vás to, ještě nejsem robot, a okamžitě vás to vlastně přesměruje. Takže webovou adresu našeho webu předpokládám znáte, muzeum.melnik.cz. Takže já vám děkuji a ještě tady paní kolegyně něco doplní, zdá se. My tady máme pro děti pracovní listy, takže jako předpokládám, že to tady nikdo nevyužije, ale máme tady pracovní listy vlastně k té výstavě. Jelikož k tomu nemůže být žádný program přímo, tak máme pracovní listy. Je prostor na dotazy. Já bych se teda zeptal, jak dlouho vlastně trvala ta příprava té výstavy? Tak my jsme vlastně, tenhle nápad vznikl někdy už asi v červnu, ale vlastně ta intenzivní příprava té výstavy trvala asi ten poslední týden. My jsme to měli v plánu udělat vlastně tady v tom interiéru, akorát, že potom začaly jakože intenzivní přípravy na to stěhování, takže jsme se rozhodli pak nakonec udělat tu výstavu online. V jakém poměru vlastně teda jsou ty jako vaše artefakty a potom případně nějaké jako věci, které jste třeba na to stáhli z internetu, nebo jak to? Jako my jsme vlastně jako obrazový doprovod k tomu textu používali nějaké jakoby obrázky, které se k tomu vázaly, vlastně stažené z internetu, ale myslím si, že zároveň jakoby velkou část té výstavy tvoří vlastně obrázky, zejména s nějakými popiskami, které jsou vlastně, snímky předmětů z naší sbírky. Takže myslím si, že to je tak vyrovnané. 26. říjnu teda bude výstava nějak teda jako... Po 26. říjnu bude výstava samozřejmě, myslím si, bude moci být dále přístupná na tom webu, třeba to dáme do sekce více, kde dáme odkaz na ty stránky, ale nebude to přímo vlastně referenčně jakoby zobrazeno.
To už není žádný další dotaz, tak Tak děkujeme.